Já bych se vás opýtal teda ještě na ten proces. Vy jste spomenuli, že jste mali nějaký společný dokument, kde jste pracovali. Ako sa mladý muž, který pravděpodobně nemá zvyšných 200 tisíc českých korun, dostane k tomu, že nakonec naozaj ten dolar má v rukách. Jaký byl ten proces od začátku pod dnešok? To je velmi dobrá otázka, zvlášť pro nás, protože jak už bylo zmínovaný, my jsme to plánovali v malým, prostě fakt pro to nejbližší jádro těch přátel a okolí. A jak jsme to začali ukazovat, protože těch návrhů, jak by měl dolar vůbec vypadat, bylo hrozně moc, to nebylo, že jsme si řekli, tady bude ta prostě vize, ten sen, to si jdu splnit a prostě to. Ale těch verzí, já nevím, přes 20, jestli jich třeba mohlo být, kde co má být, co tam má být, fakt toho bylo hodně. A my jsme to začali ukazovat lidem. A ti nám dávali jakoby takovou tu zpětnou vazbu a to bylo to, že jsme začali, aha, tak bychom to neměli dělat pro 20 lidí, ale pro víc lidí, protože to asi dává smysl někomu. No a protože jsme už měli nějakým způsobem vytvořenou jakoby tu představu, měli jsme to jakoby ten prototyp, co chceme vyrobit, tak jsme potřebovali zjistit tu tiskárnu. To bylo to, co zmiňoval Honza, že nám tiskárna řekla, že to je nevyrobitelný, prostě v malém množství, že my jsme chtěli, aby to byly kvalitní, aby to byla prostě šitá, prostě vazba, aby to bylo, že to člověk otevře a bude to moc používat celý rok, aby to nebyla nějaká kroužková, která se občas rozpadne. Jo, opravdu jsme chtěli, aby to byl kvalitní. A tiskárna nám řekla, OK, to není problém, my vám to vyrobíme, ale abychom to mohli vyrobit, tak se bavíme o 500 kusech, aspoň jinak to bude strašně drahý. A takže jsme věděli, že to budeme potřebovat vyrobit větší množství a to větší množství je samozřejmě drahý, protože to je taková kvalita, že to prostě musíte zaplatit. Že my jsme věděli, že nás to bude stát 250 000, jenom samotná výroba. Žádný prostě reklama, nic, prostě čistě výroba dolarů bude 250 000. To jsme samozřejmě neměli, takže jsme řešili, jak to udělat. Prostě je to nultý start, je to startup, do banky nemůžete, to jsem věděl, já studuju finance, takže jsem přesně věděl, jak to funguje, navíc jsem to řešil. Říkáme, tak nějakým způsobem to musíme ukázat. A teď, dobře, tak si můžeme půjčit 250 tisíc od rodiny, ale vlastně půjčte si 250 tisíc na něco, co jsme ani nevěděli, že prostě o to bude zájem. Jo, my jsme pořád to měli, že to bude malinký projekt a to byla ta myšlenka, že zkusíme ten crowdfunding, potažmo startovač, což je výborná věc prostě pro lidi, kteří nějakým způsobem začínají podnikání a chtějí si otestovat myšlenku, jestli vlastně to má potenciál, anebo nemá. Jak otestovat, tak vlastně sehnat i ty finance, protože ty crowdfundingové portály jsou úplně super na to se vlastně zjistit, jaký je potenciál toho, té myšlenky, získat peníze a zároveň to rovnou prostě od začátku trošku rozhodně větší propagaci, než když si založíš stránku na Facebooku nebo webové stránky a budeš očekávat prostě po kamarádech, že si tě budou na ty stránky slízat lidi a takže získáš daleko větší povědomí o tom, co vůbec chceš nabídnout.